Moje jméno je Denisa, je mi 20 let, pocházím ze Zádveřic a studuju v Brně zubní lékařství. Jsem tvrdohlavá a ráda se bavím. Jsem asi cílevědomá a stojím si za svým. Můj ideální partner by měl být určitě věrný, upřímný, sportovně založený. Dovedu jdu určitě s tou taktikou být sama sebou. Dala bych si tak 6 bodů. Nová sezóna Love Island od pondělka na Vojo.